vás u Let's Play z hry Minecraft. Hrál jsem trochu v offscreen a dostal se do tady toho dolů. Lag jak prase, tak za to sorry. A už jsem našel... Už jsem našel další strom, takže jsem si ho zasadil, vykůtal a prostě... Já to neslyším, tak si povolím zvuky. Snad už to trochu slyšíte. Počkejte, asi nastavím, no. Tak já nevidím. No to je jedno, ještě nahoře není. A dneska jsem plánoval udělat si nějaký důl a konečně najít aspoň ten iron a spider a zombík. Cípně. Ty vole. Cípně rána. A konečně. Sakra lag jak prasy. Radši budu jenom teď chodit a mít meč. Stromček. Jeden jsem nenašel. A zrovna jsem tady byl. Já jsem šel pro ten strom a další strom. To je zrovna to velká strom.
Jsem vytěžil aspoň trochu offscreenu. Byl taky ten malinký dolí. Iron, jupi! Iron, není to creeper. Konečně mám iron. Takže super, mám iron a lagy. A zrovna když mám iron. Takže asi první nástroj bude nic. Protože se budu... Další iron. Super. Šetřit. Ještě. Sakra. Konečně iron. Iron. Kolik výška? Malá výška. Ne, prosím, nechodíš. Iron! Ne, 3 creeperové, proč já? Půjdu nahoru a vy mě necháte. Že 4 creeperové, ty vole! Smaragd! Nebo emerald, teď nevím. To je poprvé, co hraju Minecraft, že jsem našel emerald. Gold, redstone, a jako diamanty by to chtělo. Tak já si to udělám tady. To nechci. Super. Takže na chvíli teď jsem v bezpečí. Brzy tu světlo a žádná svíňa ke mně nepůjde. A já se asi rozloučím, já to vykopu v screenu, jak sliboval, udělal jsem důl, takže zatím čau.